Pohled přímo dolů do cihly, dole je vidět pěna, kterou vyplňujeme celou spáru mezi jednotlivými šáry. Zde jsme v kuchyni a jdem otestovat, zda je skutečně celá tady tato spára mezi těmi cihlami vypěněna, tak aby nedocházelo k průchodu chladu tou cihlou, těmi voštinami. Takže to otestujeme. Tady tyčkou tady, tady to dobrý. Zkusíme náhodně třeba tady ještě. Tady zkusíme tu velkou voštinu. Tam je to taky dobré, tam se dokonce můžeme třeba i podívat dovnitř, tam není nic vidět. No ale třeba tady lens, to je taky fajn. Tady zkusíme třeba tady, to je taky dobrý. Co tady, to je taky dobrý. To je taky fajn. No, dobrý. Dobrý, zkusíme o kus vedle zase, zkusíme třeba tady, tady je to taky dobrý, zkusíme tady. Tady se mi povedlo najít místo, kde to není vypěněno, to znamená, že ta tyčka tam zapadne v podstatě celá. A když to zkusím ještě vedle, třeba tady, tak tam taky zapadne v podstatě celá. A tady už je to v pořádku, zkusím ještě o kus vedle, taky dobrý. A co tady? Tady taky dobrý, takže jsou tady ojedinělá místa, kde to vypěněné není tak, jak by to vypěněno být mělo. To znamená, jsou tam nedostatky. Tak ještě zkusíme druhý roh kuchyně. Tady zase je pevně vypěněno. Když to zkusím třeba zde, tak tady prostě to zapadne ta tyčka až do konce. Takže tady to není uděláno v pořádku. Zkusíme vedle. Tady taky to není uděláno v pořádku. A předpokládám, že no, tady už je to dobrý. Teď stojím v pracovně. Tamhle to je. Tohle to je vchod do technické místnosti. Zde je zeď mezi oknem do pracovny a dveřmi do technické místnosti. Zde koukám, tady lens chybí vypějení, to předpokládám, pánové dneska akorát ještě nestihli. Nicméně třeba zde, tady zase prostě to není zapěněno správně. Což možná bude dáno tím, že tady lens je ta cihla říznutá. Tady je vypěněno a tady není vypěněno.